I druhý den nasazení českého týmu na požáru v Řecku byl spojen s vysokými teplotami a s větrem, který měnil podmínky na požářišti celkem dramaticky, takže i místa, která byla dohašená, se znova rozhořívala a práce byla úmorná a bude pokračovat i v dalších dnech. Podle informací, které jsme získali o tom, že požár je největší v dějinách Řecka od roku 2000 a druhý největší v Evropské unii za stejné období, tak dnešním dnem se dostal na pomyslné první místo z hlediska rozsahu v Evropě.